Takže tady máme jeden experiment s Rostou, takový zajímavý, že tady s tím autem potom ho ještě uvidíte, ještě má teda skoro plný kufr, včetně sedaček dětských. Tak se pokusíme pokouřit kolik? 3,5 litru. Normálně běžná cestovní rychlost, i když možná trošku menší, teda uvidíme, jak to bude. No. A ještě k tomu elektrony teda. Jedeme Jirkova do Mostu na zpátek. Tak držte palce. Tak vyrážíme. Jdeme na to. No tak vyjíždíme z ulice, vidíte, že jdeme normálně po městě. 50. Zatím teda jsme chvíli celkem daleko. 6,3. A průměr 8,9. Tak uvidíme. Pořádný kopec. No, to jedeme ještě pořád po městě. Já se budu snažit zabrat tu spotřebu, kterou jsme teď máme ještě zvíř. Tam je to trochu vidět. Tak právě vyjíždíme na takovou trošku lepší silnici, která by nám měla v té spotřebě trošku pomoct. No tak uvidíme. Máme spotřebu průměrnou 4,3. Byli jsme teda teprve 2 km. 4,2. Rozjíždíme to na 90. Tak, máme tady malý přehled, jak se stojíme. Tady to aktuální spotřeba teď. 4,4. Ono je tak rychle, že to nemůžu udržet. A, no když to vydrží, tak náš projekt vyšel. No jsme tu zpátky, přichází kritické místo. To jsem podřadit za 4. Jsme u mostu, u Hněvína na Kruháči. Zatím máme průměrnou spotřebu 2,9 a najeli jsme 16 km. Prostě to řeže pořád. No dobré vidět, ne? Že nás spotřebu. Čeká nás ale obtížnější část cesty, protože teoreticky by to mělo být trošičku do kopečka. Tak uvidíme. Tak, vracíme se zpátky na 13. Budeme to rozvíjet. 80-90. Vidíme, co nám udělá průměrná spotřeba. Máme udělat 3 litry průměr. 2,9 aktuálně 3. Jdeme do kopečka trochu, 3,2. Tady to bude kopečka. Průměrná rychlost 59. Ujeli jsme 22 km. Bude nás vidět kamion. No vážně, já ho vezmu, jo? My jedeme 78. Rozjedeme na 90, teď už je to po rovince. Možná ho vezmeme. Ne, jdeme na spotřebu. Myslím si, Rostě, že by bylo dobrý se nalepit na něj a mít takovou tu vzduchovou kapsu. Vzduchový pytel, tak já to zkusím ho dohonit. A tam máme průměrnou spotřebu 3 litry.
kamionem, který není moc těsný závěs teda. Se snažím dohonit a za tu dobu mi průměrná spotřeba stoupla na 3,2 teda. No jo, závodník, no, to tomu říct. Ale až se na něj nalepím, Tak budeme doma. tak jdem tak 92 teď. A pojedem v tom duchovém pytli teda. Uvidíme. No zatím to vypadá nadějně, že možná tu 3,5 dáme. Ten průměr teď leze docela, no. To do kopce. Takže stále máme kamion před sebou. No a jdeme pěkně do kopce teď. Takže uvidíme. Za chvilku budeme odbočovat Jirková. Průměrnou spotřebu máme 3,2. Najeli jsme 30 km. Musím odhadnout, kdy mám teda vyřadit, abych si dal nahoru tak akorát. Myslím, že asi tak. Pek. Před celé, no. Trochu. Teď ještě, aby tam nikdo nejel. Musím brzdit. Dobrý. No a ten zpátky ven. Teraz máme 32. Jdeme přes Pisově. Jo, přes Pisově, tam. Jedeme 50. Na 4. 1200 otáček. Průměrnou spotřebu máme kolik po městě? Je aktuálně 3,9. Jdeme tak 52. 3,8. 7. Klesám to. 42. Rozjíždíme. Tady to necháme rozjet asi z toho kopečka samo, co? Jo. Dobrý. Drobím s tím motorem. To nemusí, dobrý, nemusí. Dobrý, já máme 3. Tady dáváme 3 ve 30 úžasný. Za chvilku budeme doma. Tam už jsme vyjížděli. Průměrná 3,2. Do kopečka. Teď jdeme do kopečka a máme 8. S barákem. A máme teda průměr 3,3. Až na poslední chvíli, bohužel. 33 km to bylo. Průměrná rychlost 61. 32 minut jsme to jeli. 17 stupňů. Teď stojíme 0,5. Takže průměrná spotřeba 3,3. Jirkov, most, Jirkov. 3,3 na 100 km. A teď se pojďte podívat s čím. Vyloženě ekonomická a ekologická kola o velikosti 17 palců. Sériový Passat B5 kombi 81 kW, takže 110 koníků. Žádné úpravy. A dokonce vozíme i bordel v kufru. Bordel v kufru, koloběžku, dešníky. A další bordel vevnitř. A ještě dokonce 2 dětské sedačky. Takže já si myslím, že si můžeme Hodnotíme takhle dní. 3,3, super.